Як ти ж кажеш, а чи про це сушку і жаре коло сушку? Як возим заважі, там мам на заважі якої касли. Ze špičkama novejma nářadí tam mama tejto. Nechal jsem si toto. Tak mám špičky tady dole pod sebou a nářadí mám tady někde za sebou. Bych měl dáme kufr zrovna. No myslel jsem si, že to bude tady bahno. A ono je sucho. A to je dobře. To je dobře. Pokud nechceš jít tam, kouse. Otáč, že jsi sedačka na obě dvě strany. To je nejlepší. A nejlepší je zetor. Tady vdáme dole tejto. Traviny. Zvedni se. Bo to žere? Žere? Měl jsem tu mou nádrž. No, tak ono je to 9 litr, že... ...by mohl hrát trávu u slunice. A i to otočíme. Že bych si zapnul rádio, ale YouTube by mě sežral. Jak botičky takhle krásně, pantofličky, kobereček zelený. To je parádička. Až teď to možná bude slyšet větrák. Ten mám tady nad sebou. Protože mi je tady už dostat teplo. Tak si musím... Chci si trošičku studený pustit. Chlad. Otočíme. Jak co jsem teďka dostal tejto John Deera, tak ten John Deere byl tak zastranej, ale tak zastranej, že se v tom nedalo jezdit. Tady nade mnou Lopata hlíny, normálně bordelu. Tady ty průduchy, všechno jsem vyčistil. To se nedalo, hoši, to se nedalo. Jezdil samozřejmě tady kuřák přede mnou. Takže si dovedete představit, jak to vypadalo. Tak mu přidáme. Tak pojď, 15.
tady ten spodek bychom měli tak nějak. Člověk rozjede, je to jak to. Tak dáme zpátky. 10-2. Možná, že kolega přijede John Deerem, ale nevím, jestli mi vydrží baterka. To fakt netuším. Dole v Liťáku, tam svítí sluníčko. Tam je jakoby už dobře, ale tady, tady je zima jako svým. Tady je to děs. U, akorát toto. Ukám. Málem. Tak jelej. Ani dolů, až zle. Nevím, co bych vám mohl natáčet. Třeba příště upevním kameru někam. Mám tady někde v Baťovu přísavku. Tady. A doma mám ještě plný takový kufřík. Všeho možného, nějaký nástavce, držáky. Různě, že bych třeba tam na zrcátko to upevnil, nebo tohle uvidíme, jak to půjde a nepůjde. Zatím je to takový, že jakoby moc nechci provokovat šéfa. Ale teďko ne, jakoby, dneska je takový den, že šéf je jakoby na tom. A nikdo mě tady nebuzeruje, tak můžu natáčet. To by mě mohl buzerovat i traktor, že by stávkoval, ale to se nestane snad. Pust to dolů. No, tady ten oblouček ještě. Nebudu víc zatěžovat. Já ani nevím, kolik má na to. Se kouknu o tom, až nebudu to. Přece s tím moc ještě moc neumím, ale nějaký ty věci už jakoby jo. Vím, že se s horšema nesmí zatáčet s těma podrežákama, ale co jsem zatím jezdil na těch polích a tady to, tak jako do těch zatáček, co jsem se potřeboval vytočit nebo tohle, tak úplně jakoby nemá s tím nic problém. Držej všechno, akorát máme jedno to pole,
hodně kopcovitý, tak tam je hodně kamenů, ale jako fakt kamenů, tak tam se lámou ty špičky, protože tam jakoby ty kameny hodně to, no. Tam jsem třeba vyndal kámen ve velikosti, ty bogy. Pomalu člověka. Nebo dítěte, 12letýho. Ale to bylo fakt jako v průměru. To byl kus. A nic se na to nezlomilo. Ani ne to, nebo hlo. Drží. Trátáme, furt padají ty světla. To je prostě blbě udělaný. Já se s váma asi rozloučím.